Umělecké knihařství Lubomíra a Miroslavy Krupkových má více než 35letou tradici. V tomto seriálu postupně sledujeme vznik knihy Zemětřesení od Heinricha von Kleista. V minulém díle jsme sledovali přípravu papíru. Nyní se podíváme na to, jak se papír čerpá. V kádi na čerpání papíru musí být papírová hmota tekutá a před čerpáním se musí rozvířit. Na síto, kterým se bude papír čerpat, se nasadí rám tak pevně, aby neunikala papírová hmota, a potom se kolmo ponoří do kádě. Síto s nabranou hmotou se zvedne nad hladinu a papír se nechá rovnoměrně usadit. V dalším kroku se překlopí na plstěnou podložku, která ovšem neleží zcela vodorovně, aby v papíru nevznikaly bubliny. Síto mají Krupkovy označené svojí značkou, která potom zůstane do papíru otisknutá jako takzvaná průsvitka. Nakonec pan Krupka připravený papír naskládá do lisu a postupným stlačením z něho dostane většinu vody. Vylisovaný papír potom vyskládá na sušící síta a nechá postupně na vzduchu doschnout.